Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Ty jsi se změnila hlavu? Ne, to máme jenom v této hře, to máš taky, dík se podívej, jak jsi tlustá v ksichtu. Ale u mě to není až tak poznat. Jinak máme tady po hodně dlouhý době Fashion Famous, protože je tam update. Teďka se nám zrovna dneska, my jsme to hráli i včera, ale dneska se nám už přehodili i vlastně starý hvězdičky z minulého eventu, z minulého toho prostě světa, když to tak řeknu, že to je teďka upravený. A jsou tam nový věci, jsou tam nový postavy, ty se mi dost líbej. U těch věcí tam si furt nejsem jistá, protože to nemáme furt prochozený všechno, takže to je furt pro nás nový, hlavně co se týče vlasů. Jo, ty krása těch tam je. Dneska se na to podíváme. Vlastně poprvé s vámi. Takže tak no, včera jsme to točili a v polovině videíka mi tady vypadl prout, takže super. Takže to musíme si takhle na podruhý, ale vůbec mi to nevadí, protože tady aspoň budeme mít asi jiný vlastně ty, jak to říct, podle toho, co si mám přesně, co si musíme jakoby oblíknout. Jiný témata, přesně. Téma interview jdeme. No, už teď jsem řečit, protože nevím, jaký se mám pořídit pasy. Protože s těma vlasama já mám největší problém, jo. Tady samozřejmě máte buď barevný, ty, který si nemůžete jakoby předělávat jakoby barvu, anebo tady máte pak šedivý, který můžete předělávat jakoby ty barvy. Ale a dotaz jenom, mám to brát jako, že jdu na rozhovor, anebo že jdu na pohovor. Aha, to mě nenapadlo. Jak to mám než právě na brát? Rozhovor. Že jsem slavná celebrita a jdu na rozhovor. Ano, jsi slavná celebrita. Myslím si asi, že kdybys tam dal to, co jsi chtěl, tak to nevím, jestli by většina lidí pochopili. Nic no, vlastně jsme asi vybrali. Co se mi mega líbí, takže tady brutálně hodně obličejů konečně na to, že hodně lidí na to opět zapomíná, což jako nedivím se, ale radši jdu hned na začátek, abych na to nezapomněla právě. Já bych si něco jako ne, že nevinnýho, ale ježiš, tohle je takový, že máte strašně velký obličej. Já většinou dávám vždycky ty stejný, ale oni jsou fakt jako nejhezčí. Nevím, nemůžu se jako s tím pomoct, ale jsou fakt nejhezčí. A co je divný, mně přijde, že i všechny ty bonusy, které tady jako tehdy jsem si třeba i kupoval, třeba nějaký boty a takhle, že jsi mohla na sebe dát, tak no, já to teď na sobě mít nemůžu, zaplať si to zase znova. Ano, je tady nově, že vlastně boty, nebo i jako takový, tady jsou krásný sukně, nevím, jestli si dá člověk vzít tohle, jo, tuhle tu zrovna jo, ale tady vzadu ty sukně, tak ty si musíte pořídit za Robuxy, což mi přijde, třeba tohle je opět krásná, jo, ale což mi přijde prostě, že to víc postavili na tom, že zaplať si to. To je na pěst, no. Předtím mi přišlo jako, že tam až tak moc věcí jako nebylo, co si jako musíte pořídit, ale teďka toho tady je mnohem, mnohem více. Krás, mám co zajímavý vlasy teďko. Páru, co si jako vezmu na sebe. Já musím vybrat nějaký úsměv. Mi se líbilo možná tohle k té postavě. Do řetiny, ono to nesedí k sobě. Dobře, tak to vzít nemůžu. Hlavně si musím měnit postavu, protože ty postavy jsou fakt jako boží. Víte co, já to sice nestíhám, radši si na sebe rychle něco vezmu, když tak to změníme, ale jdu si změnit postavu, protože ta postava se mi mega líbí. Je taková, no prostě zvláštní. Jo, i tělo tam dokonce, nebo tělo, barvu těla si tady můžu změnit. Tahle ta postava se mi mega líbí. Myslím si, že asi většina dívkám se bude jako líbit. I ta druhá je dobrá, ale zatím tady se mi líbí prostě, jak to říct, ty boky, ty jsou fakt cool, takovýhle bych jednou chtěla mít. Ne, dělám si srandu, takový boky bych fakt nechtěla, protože byste měli obří prdel, ale tady si myslím, že jako to je dobrý. Maki, ty nechceš obří prdel? Obří prdel fakt nechci. Co byste si vyvzali jako na interview? Já právě vůbec tady v tom VIPčku moc jako zajímavý věci mi přijde, že jako nejsou. Oh, mám hezký šaty. Ne, že ne, teďka ta postava vypadá, jak kdybyste měli cosplay. Dobře. Že jo? Ale beru si tohle, to vypadá mega cool. Nějaký partikly okolo sebe, jo, třeba. Hezky máme partikly. Něco, že bych si vzala i jako na čepku. Vypadá mi jako, že vyšla na interview, řekla bych, že ne. Ale celkem to k sobě hodilo se. Já musím ještě nějakou kabelku rychle, protože to prostě musíte mít. Škoda, že se ten klobouk nedá změnit barva, protože to by bylo mega hezký, což je škoda. Kabelka by se mi hodila, ale asi to nestíhám, takže tam zkusím rychle čapnout po nějaký černý, jestli to stihnu. Jo, mami. Máš to? Já už jsem nic jako nesebral, ale jako myslím si, že dobrý. Jako ta postava byla hezká, ale nezdravna k tomu tématu, to se vůbec jako nehodí, ale jinak to bylo hezký. Jinak, Maki, můžem to taky říct, kdo tady chybí? Chybí tady bezhlavá postava, už dodělali hlavu, což je skvělý. Konečně.
Taky to, po kolika letech dodělali hlavu? Po hodně dlouhý době, jinak tahle holčina je dobrá, mi líbí. Jo, fajn. Včera, když jsme to hráli, tak tam byly 4 holky, který si dali jako 5 hvězdiček a ostatní dávali 1 hvězdičku, takže jsme tam s Vendou byli jako úplně poslední, což jako bylo cool. Taková ta taktizace jsme to přirovnali, tohle se mi teda moc líbí. Je vidět, že já? Ta dívka, jo, to jsi ty, promiň, ty vlasy byly fakt divný. Proč? A vypadalo to, že máš hodně obří dekolt. To je dobře, ne? Jo, samozřejmě, no tak tady ne. Ale vidíte, furt tady mají chyby, kdy postavy chodí zády, nebo chodí, dokonce i zmizej. Včera se nám tam, jedna postava zmizela. Takže furt to není takový jako dokonalý, což je škoda, že tady nevidíte vlastně obličej. Ale i tak prostě ty křídla byly divný, takže ty bych tam nedala. Prosím tě, co je tohle? Ty rohy se k tomu nehodějí. Já dávám jedničku, protože to je fakt nechutný. To je fakt divný. A navíc ty podvazky, myslím si, že taky nejsou vhodný, když vám jsou zrovna vidět, když jdete na nějaký pohovor. Nebo rozhovor. Interview. No. Rozhovor, ano. A co je tohleto? Jseš králíček, jo? Vážně? Ne, jednička. Už si taky neberte, kdybyste chtěli žádat o práci, nebo byste teda dělali nějaký rozhovor do časopisu. To taky není moc dobrý. Co taky divný. Obličeje. Je, tak počkej, teď maky, teď jsem zvědavej. Teďka je ticho, taková velká není vidět. Ježiši, vypadám krásně, akorát nemám nohy, mi přijde. Vypadáš, jako jak kdyby jsi měla obří řiť. No, řiť, jo. A to tak, já nevím, fakt je to divný. Já jsem byla taková ta Kardashianka, chápeme se. Ježíš Maria. Tady to očividně týpek se někdo nebo týpka připojili až moc pozdě a nebo nehráli, jedno z toho. Dá se teda stále připojit do hry i během toho, co už je rozehraná, což to ponechali, což jako proč ne. A teď uvidíme, kdo to teda vyhrál, já jsem celkem zvědavej. Nevím, nikdo mě tam jako až taky nenatchnul. Já jsem vejš než ty. A to jsem ti dala jenom 3 hvězdičky. Cože? Dobře, takže příště ti dám taky jenom 3 hvězdičky. Ok. Já jsem ti dal 4, ty zmetku. 4? Mně se nelíbily ty vlasy, promiň. Mně se nelíbily ty boky. Chápeme se, když je tam nová postava, tak to musíte vyzkoušet. Ale jasně, ale vůbec se to k tomu nehodilo, k tomu, co jsi měla na sobě. Jo, tak ty jsi vypadala, kdybys měl paruku. Ale to je jedno? Zajímavou kategorii. Ne, já jsem se nekoukal. No tak to uvidíme, já chci vidět Vendovou reakci. Nemám páru, co si vezmu na sebe, protože to mi nic neřeklo, jak to má vypadat v podstatě. YouTube famous. OK, tak tam teoreticky můžu být i nahej, ne? Jo, i vlastně takhle v trenkách, když se to tak vezme. Ne, já asi vím, co si dám na sebe, já jsem tady totiž už něco si takhle jako našel už i minule a já jsem si říkal, že by to mohlo být docela jako blbůstka. Prostě, že proč ne, budu takový extravagantní, přece jenom youtuberi většinou bývají extravagantní, viď? No jasný, hlavně důležitý je obličej, jo, na to nezapomeň. No ten já jsem dával i minule, neboj. Taková ta beauty. Sice jako vůbec tomu nerozumím, jako chápeme se, jako že nejsem zrovna odvětví k tý beauty stránce. Já jsem spíš říkal, že řekneš, sice nejsem beauty, ale to nevadí. To je taky pravda. A... Nic jiného mě asi jako takhle nenapadá, kdybych to měla brát jako k holčičímu. U kluku taky ne, protože jako nekoukám na lidi, ale i tak. No, ale zkusil jsem tvoji postavu teďko, jenom jsem chtěl říct, že jsem zkusil tvoji postavu a vůbec to, co mám na sobě, třeba vůbec nejde, já nevím, jako prostě. No jasný, tak ke všemu to nedáš, no. No. Beauty holka, co by si vzala beauty holka? Lidi. Řekněte mi, co, vlastně vy mi to neřeknete, ale chápeme se, jako co by si vzala beauty dívka na sebe, teďka mě vůbec nic nezaujalo. Já se dokouknu do VIPčka. To mi přišlo, že taky není nic zajímavého. Ale jako myslím si, že ten obličej s těma vlasama by možná šel. No, já budu taková ta punková, sice to asi není nikdo takovej, ale vypadá to jako dost extravagantně. Ty vlasy tady, co tady jsou, tak fakt k tomu nejdou, no. Ty jsou fakt jako dost divný. Víte co, já vůbec nevím, beru si tohle. Bohužel boty si brát nebudu, i když nemůžu, i když jsem je měla pořízený v minulému. Teoreticky by se možná hodily ty podvazky teďko, ne? No, mám trošku něco podobného, teda teďka, ne, teďka si připravím jak bordel holka, takže to radši ne. Nevím. Maky je bordel holka? No, to vypadala tak trochu. Já to chci mít trošku furt do toho stylu, jakože
tohohle, jakože do té červený. Tybogo, já se tady tímhle tím plácám a ono furt, když se to tak vezme, tak za chvíli už je konec a já furt nemám vybraný jako nic. Já nemám furt vlasy, no, já jsem úplně taky v řeti. Já nechám si tohle, už na tohle hlavu. Jdu si změnit postavu, ne na tu s těma velkýma bokama, i když jako některý mají velký boky, když se podíváte do zahraničních. Ale vezmu si tu postavu vedle, jestli je trošku rozdílná než tu, co máme teďka, což si myslím, že dobře, my máme tuhle tu první. Tak si vezmeme tuhle, aby možná asi šla. Si necháme stejnou a samozřejmě budu si muset něco vzít ještě na sebe. Něco, ať nejsem taková jako, jak to říct, bez ničeho. Jakože prostě, že nemáš další doplňky. Jo, takhle. No, ale já už asi plus minus jako jsem skoro připravený, ještě taky samozřejmě nějaký ty blbůzky jim na sebe hodím a no jsem mega zvědavej, co na mě potom řekneš, no. Jo, tohle se mi líbí a teďka tady můžeme mít i nějaký divný boky, tady jsou dokonce i dodělaný. Škoda, že tady nejsou i, chtěla jsem říct naušnice, když tady koukám ty elfí uši, jo, ale to by bylo fakt divný. 18 sekund. Tohle se beru. Dodělávej, sice maky. By to dodělávám. To vlastně tak sobě nesedí, ale to je úplně jedno. To je úplně buř. Sakra, teďka tam mám ty dva baťohy. Jo, tohle ten vypadá líp, tohle vypadá líp. Kurňa, okay. Ne. O, nevadí. No nevím. Řekla píš, že Vinda mi to určitě zhaní, že mu se to líbit nebude. Tak to je jasná. Ale to mi je úplně jedno. To je úplně jasný, maky. Chápu, dostanu automaticky 3. Mhm. Ale ne, myslím uvidíme. Si, že bych asi jako nic jiného asi nevymyslela. Dám ti šanci. Dáš mi šanci? Tak jo. To je aspoň dobrý slyšet. Co je sakra tohle? Já nevím, ale pěkně tlustá. Sorry, to je jednička. To je, kdo by... Ne, sorry. Já to ani řešit nebudu, promiň. Kdyby to aspoň hodilo s těma křídlama třeba, no. Ale ta červená k tomu fakt nešla. No, co máme tady? A... Duhová tohle holka. Připomíná jako lollipops nebo něco takovýho. No. Takže budíš, dávám 4, protože umím si takovouhle osobu představit na tom internetu. Ja, jo, přesně tak. Co máme dál? Ty křídla fakt ne. Jinak by to hrozný. Asi šlo, ale ty křídla ne. Je to hrozný. Ty křídla to fakt zkazily. Yeah! Windows, aha. Já jsem taková ta klasická youtuberka lomeno streamerka. Sorry. Jo, to, do takového toho anime stylu, viď? No, prostě, ale tohoto hodně prostě jsou, takovýhle holky. Okej, dávám ti 4, protože jsi nezměnil postavu. Ale já, proč bych ji měl měnit? Že vypadá, chodil jsi jak ty. Ale to nejde změnit, víš? To je jedno. Jaký to jedno? Jak já to mám sakra udělat, když to nejde? Ty nekomentuješ moji holku. To je tvoje holka? Jo! Aha, ok. No, taky nic moc, no. Bože! Budíš, tohle se mi celkem líbí, ale... Budíš, tohle nechám, protože tam není nic extravagantního, co by k tomu jako nic nesedělo, takže to se mi nelíbilo. U téhle holky bych řekl, že dělá vlogy. Jo. A to u téhle holky bych viděl, že dělá spíš bordel. Změna v obliče, ten obliče je fakt důležitý. Myslím si, že asi celá postava se vždycky odvíjí na tom ksichtě. Mm-hmm. Myslím si, jak ve hře, tak i v realitě. Takže to je takový naprt, no. Tak uvidíme, kdo vyhrál. Kdo vyhrál? Možná Vendam, ten to měl dobrý. Jsem tam. Já tam nejsem, jako fakt. Vždyť já byla taková ta, co přesně se oblíká, teda ne beauty jakože ksichtem, ale ta, co si zkouší hadry, okej, to nevadí. Co si zkouší hadry, ou. Oh. Tak, to je vřetí, mohl si být na prvním místě. No, vidíš. Jenom kvůli tobě, protože ty jsi mi tam dala o hvězdičku, míň za věc, kterou nemůžu změnit, úžasný. Tak, nemůžu ti furt dávat 5. Ale... Ty jsi to prostě ohodnotila podle něčeho, co nemůžu ti Vindu dávat 5, chápeš, že vím, že lidi si na to stěžují, že ti furt dávám 5, tak už musím ti dávat i menší číslo, než je 5. Ok, tak já se přiznám, že jsem ti dal teď 1. A, to bude ono. Tím pádem, kdybys mi dal víc, tak jsem s tebou na tom stupínku. No, vidíš. To byla určitě taktika zprostřena. Jo.
No, ale já si myslím, že tady bychom to možná mohli ukončit. Dvě ukázky si myslím, že by nám tady mohly stačit, protože ne, že ne, už tady máme taktiku, jo, Vendo už si tady udělal svoji taktizaci a vím, že to bude praktikovat i v té další hře, takže to nechci riskovat. Ano, zatancuj si krásně a doufám, že se vám to líbilo. Vy si to zahrajte znova po hodně dlouhý době a uvidíme se u další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.